na zápas jsme se připravovali jako na každý jiný. Prostě měli jsme tu přípravu na to utkání od trenéra připravenou. Věděli jsme, s jakou taktikou pravděpodobně oni na nás budou hrát. Věděli jsme, že oni teďka na tom jaře úplně tu formu optimální, takovou, jakou měli na podzim, nemají. Takže my jsme toho chtěli využít a věděli jsme, že když vyhrajeme, že si strašně moc pomůžeme v té tabulce. Když jsme přišli na hrací plochu, tak ten začátek toho zápasu byl, řekl bych, z mého pohledu hodně hektický. Oni se dostali víceméně při prvním útoku k tomu, že zahrávali standardní situaci, my jsme ji skvěle odvrátili. Pak přišla 7. minuta, kdy se nám podařilo střelit branku a rozjásat stadion, takže jsme rádi, že se nám povedl tenhle vstup do toho utkání. Přesně tak, jak jsme chtěli jsme na ně vlítnout. Jsem rád, že Týži byl na tom místě, kde jsme ho potřebovali a že mu to tam konečně padlo a pak propukly samozřejmě emoce. Já tyhle situace, kdy mi dáme góla a jdeme do vedení, já je vnímám strašně jako emotivně, já jsem za ně hrozně rád, já skáču, křičím a jsem rád, že to dneska bylo k tomu, že jsme získali 3 body. Věřili jsme to, že do kabin půjdeme s tím vedením, mohli jsme, myslím, i to vedení zvýšit, ale Plzeň tam zahrozila z jedné šance, kdy vlastně nevím, někdo ze středových hráčů Plzně vyslal chorého, který na mě šel ze strany sám a jsem rád, že jsem v ten moment byl na správném místě a týmu pomohl. Tak o pauze určitě jsme si v šatně řekli, že do toho druhého poločasu musíme vstoupit agresivně, nezalíst, hrát furt aktivně, nebránit jenom a snažit se přidat druhou a po případě třetí branku. V druhém poločase na začátku, jak tam byly dvě takové nebezpečné situace, myslím, jedna byla střela spoza vápna někde od Buchy. Já jsem vůbec neměl čistý výhled na balón, takže se mi balón objevil na poslední chvíli, takže jsem ho bohužel plácnul jenom před sebe k chorému, ale ten neměl tolik času, protože na něm byli obránci, takže z prvního doteku musel zakončovat a díky bohu to trefil mě do kroku, takže jsem zase mohl ten balón skrýt v náručí. Když stadion po druhé zakřičel gól a věděli jsme, že už jsme v dvoubrankovém vedení, tak vlastně ta energie těch fanoušků, ta euforie, která se tady najednou prostě z ničeho nic snesla, prostě, tak to bylo fantastický. Já upřímně jsem před takovouhle atmosférou, před takovouhle kulisou chytal nejspíš úplně poprvé a strašně jsem si to užil. Tak bohužel se mi nepodařilo navázat na čisté konta z předchozích dvou zápasů. Myslím, že tomu předcházel roh z mojí pravé strany, který oni rozehráli nakrátko a pak jsem dostali centr, úplně si tu situaci nevybavuju, na středu malého vápna, tak se dostal k hlavičce soupeř a hlavičkoval o zem, takže pro brankáře velice složitá situace, bylo to kousek vedle mě, bohužel jsem se tam nestihl dostat tak, jak bych potřeboval a balón skončil v brance. Nicméně v tomhle utkání jsme měli i štěstí, kdy soupeř nastřelil tyčku někdy v závěru utkání a to štěstí si myslím, že se ukázalo i tím, jak ty balony trefovaly, ta obětavost těch obránců. Já si teďka vybavuju tu střelu, kterou tady a Šehy tam do ní dal lítko a odrazil se to někam až za půl, to už bylo taky v nastavení, takže jako skvělá práce nejen obrany, ale prostě celého mužstva, všichni hráči, kteří dneska tahali prostě za jeden pro vás a viděli jsme prostě, pro co si jdeme.